Zdravím tě u tohoto videa, kde se podívám na to, co mi přichází do života a dávám časový úsek 14 až 30 dní. Zdravím blížence, podíváme se, co vám přichází do života. Tak jo, můžete tady mít nějaký, něco se vám může tak jako sesypat, nebo takový náraz to možná může být. Může to být dost takový, já nevím, jako by může to být nečekaný, ale zároveň mám pocit, že jsem to tak nějak jako čekala. Jo, jako přijde to nečekaně, ale zároveň jsem viděla, jak se to jako, taková lavina, co se prostě sesypává, jo. Jo, takový ticho před bouří, vy něco budete očekávat, že už se něco Jo, je to pomalu, tak jako uvidíte, že to buď přichází a už se možná i budete připravovat na boj trošku nějaký. Jo, nemusíte být na to sami, nebo nemusíte si tím nějak jakoby procházet sami, nebo možná je potřeba to jako s někým prořešit, nebo pomoct, nebo třeba získat nějaké informace třeba, nebo tak. Já mám, že třeba někdo z vás se to mi zasměje, že jako no, tak to jsem čekala tohle, takže skvělý. Já nevím, to asi budete jako mít hrozný pocit jako tlaku. Může to být i může to souviset s nějakým člověkem. Ale vy, že jako to může, že se to dá prostě, ta hra, co tím myslím je, dát se do energie toho, že se to dá vyřešit. Jo, že prostě musím třeba změnit směr, nebo že mě to něco jako nutí, OK, takže co jiné. Je takový snažit se být jako nad tím pak. Jako jasně, když se to podělá, tak budu v chvilku jako z toho tak třeba v šoku nebo něco, ale pak až jakoby snažit se udržet v té energii toho, že ne, možná, že se to zlepší i nějaký optimismus trošku. Já nevím, možná i fakt potřebujete i takový ten toxický optimismus toho, že jako to nějak jako zvládnu. Jo, i když tomu nevěřím, ale jako cokoliv, co vás jako udrží nad hladinou. Nevím, nějak budete mít pocit, možná, že jste se zůstali jako jak kdybyste byli sami někde, nebo... Ale jako něco tam bude, jako kdyby soustředit se na to, co vám buď zbylo, nebo co máte. Jo, a ono to zprvu bude těžko. Bude to, když se něco stane negativního, tak hned nebudeme jako že jo. Ale jakoby pak ono pomalu snažit se jít do té, jakoby měnit tu perspektivu. Jo, to je takový, když se ti podělá auto, tak třeba jakoby, třeba se to auto podělá někde blízko třeba nějaký kavárny, jo. A sice teda hodinu čekám na odtažený auta, ale aspoň můžu jít do tepla do té kavárny si sednout. Jo, něco v tomhle smyslu, jo. Ale tady budete mít fakt nějaké jako těžkosti, jo. Jo, já to vidím skrz nějaký partnerství možná. Jo, je tady potřeba změna přístupu ohledně pak toho. Jo, možná je to takový, že někdo na vás útočí, nebo někdo se snaží s váma jako jet do hádky a vy potřebujete se zpomalit a prostě zastavit a uvědomit si, jestli vážně teď jako je to takový řešit, je potřeba tady zpomalit v tom celém. Něco se bude dít, vy to budete podle mě už tak jako čuchat, jo, že něco se stane. A vy tak jako budete najetý, je potřeba se v tom zpomalit a že možná něco není tak nutný, něco není možná tak nutný vyhrotit, nebo ne, možná vy půjdete do nějakého tady toho pocitu, že někdo mi ubližuje, takže opak já útočím, nebo jdu do tady toho, no tak ti jako do nějaký až pomsty třeba tady je možná pocit. Ale jakoby, že to zbytečně podle mě pak jako i vám ublíží.
je tady jakoby vidět v tom příležitost. Nevím, může to být příležitost vyřešit věci, může někdo přijít s tím, že se začnete hádat s někým a můžete v tom vidět příležitost toho, že vyřešit si, říct si opravdu, co cítím, už nic nepotlačovat sobě, nebo jo, je to takový, a to je taky až pitomý, jakože jak bych mohla, když se mi něco děje a prostě teď jsem v blbý situaci, jak to mám vnímat pozitivně, jo, já mám pocit, že tam, ale fakt jako z nějakého důvodu je to tady důležitý. Jo, což to není jako rada normálně, co já dávám, jo, to já jako právě nemusím zrovna tady ty typy rad. Ale fakt jako skrz tohle to tady je důležitý, jo, zastavit se v tom. Když se něco podělá, tak zastavit se v tom. Než udělám nějakou, vlastně tady je pozor na impulzivnost, reaktivnost. Nereagovat z reaktivity. Jo. Čiže to akorát to pak víc jako ublíží. Jo, je tady nějaký ticho předbouří prostě, no. A vy už právě začnete vnímat, něco se podělá prostě. Něco nastane. Takže to znamená, že už se můžete dopředu vlastně tak jako nejít do toho boje, nejít do tady toho reaktivity toho, tak teď všechno prostě tady to. Vytvořte si plán už co dělat. Pokud už jako čucháte, že něco tady se podělává, nebo cítí, že se něco podělá, už se začnete na to připravovat. OK, obvolám kámošky, obvolám tohle, začnu si hledat třeba, pokud mám pocit, že něco už mě třeba varoval, jo, jsem v podnájmu, už mě varovali, že něco bude, nebo že už jsem třeba porušila něco, nějaký pravidlo, takže ještě jedno a už prostě mě vyhodí nebo něco, tak už, ale nemusí to tak být, vy třeba jste nic neudělali špatně, jo, já neříkám, ale pokud je tady nějaký, že už víte, že něco se podělá, už to čecháte, připravujte se, už mějte nějaký plán, jo. Amerika. Nevím, proč něco mě to Amerika. Jo, dělejte ty kroky už teď. Teď to tady slyšíte, že něco se podělá. Vy pravděpodobně víte, co to je. Jo, začněte plánovat, dělat kroky k tomu, abyste pak nebyli úplně... Jo, tady něco končí, něco novýho začíná. Změna. Já se nepomůžu. Sport. Jo, není to... Ale tohle, já mám pocit, že vy půjdete do takového, musím vyhrát za každou cenu. Není to, ne. Zpomalte v tom. Co to je? Možná si budete říkat, co tohle to jako má znamenat. Jo, možná, že budete být potřebu se jako chránit, bránit, ale to zbytečně tam začnou být hádky, když s tím budete bojovat, co se děje. Jo, pokud vám někdo bude něco říkat, vyčítat, prostě ho vyslechněte. Zkuste ho vnímat z jeho perspektivy, změna. Jo, je tady nějaká nucená změna. Vy si tím máte jako protáčet, já vím, že to je, já úplně nenávidím tyhle rady, ale vy fakt jako máte tam mít jako nějaký až optimismus. Já nevím, někdo, jo, zlomený srdce, někdo jako možná, já nevím, jako kdyby vy prostě jste měli, jo, vy to víte, vy to už číháte, vy už tady koukáte, už to vidíte, že to jde za rohem. Tohle to je něco, co vy čekáte. A máte jít do takový prostě lehký, jakože nebojovat s tím, no, nevím, z nějakého důvodu. Já se podívám na to, proč s tím budete bojovat, nebo co tady je. Jo, vy možná tam je nějaký pravidla, nebo je tam něco takhle má být. Jděte s tím, co se děje. Jděte s tou změnou. Vy musíte přestat fakt se snažit něco nejméně bojovat s tou změnou. Ono to bude těžký, já neříkám, ale je tady fakt důležité jako se prostě jít s tím, co se děje. Jo, nedostat se, abyste nebyli v té že bojuju, peru se, bráním, útočím. Ne, to je zbytečně, vám to nějakým způsobem pak ublíží. Jo, protože ono možná i nevidíte všechno, to je něco i skrytýho. Ono jako něco se stane, ale pořád tam jsou nějaké jako věci, které vy přímo nevidíte. A myslím si, že kdybyste něco začali říkat nebo dělat, tak si tím ještě víc ublížíte. Ale tím, že vy půjdete s tím, jo, to je takový to... Já nevím, jo, je to takový, že možná tam je nějaká podlost a tím, že byste něco řekli, tak třeba si tím jako, jak kdybyste si tím prostě hrabali ještě větší hrob, jo. Což je, já to tady to nemám ráda, ale vy fakt jako máte tak jako si s tím protancovat a být takový jako, no jasně, tak jako jdeme dál, trošku, jo, to moc do zpěvu a do tance a do jako
humor tam nebudete asi úplně, ale prostě ten humor máte využít nějakým způsobem, jo. To je takový využít ten optimismus, teď potřebuješ ho, teď je to takový to je taky jako, jo, že fakt jako to bude špatný a ten humor vám nějakým způsobem pomůže, jo, to přežít nějakou tu chvílku nebo nějaký tuhle situaci nebo nějakou tuhle dobu, čím si budete prožívat. A hlavně požádejte teda, že nemusíte na to jít být sami, požádejte kamarádky nebo kohokoliv, kdo by vám mohl pomoct skrz to nějak jako to vyřešit, nebo vám prostě pomoct, abyste v tom, jako fakt, není to takový to, a fakt tady to sedí, tady to jako v tady tom smyslu, neděje se to tobě, děje se to pro tebe. A máš vidět, proč se to děje. Proč je to v tvém nejvyšším dobru, aby se to stalo. A já vím, že to je jako náhodno, hlavně když se něco děje hroznýho. A většinou si myslím, že tohle je dobrý vidět až za nějakou dobu, jo? Že pro mě si projít tím, co se děje, až pak se vzít tady tu vyšší perspektivu. Ale vy tady fakt máte důležitý, jakože tuhle vyšší perspektivu už jako žít skrz to, už to vidět teď. Že proč se to děje pro mě, jakože co mi to má dát, co mi to má ukázat, v čem mi to má pomoct, co si mám uvědomit. Už hned máte jako, už teď začít tady to vlastně takhle jakoby do toho myšlení jako si nastavit, jako kdyby, jo. Takže tohle je takhle ode mě a ať už je to cokoliv, doufám, že s tím budete schopný co nejlíp a nejlehčej to tak jako nejjednodušeji projít, abyste v tom nemuseli trpět. A přeju teda krásný den. Takže váhy, zdravím vás. Společnost, voják. Pro někoho to může být nějaký buď seznámení, nebo nějaký pozvání někam do společnosti na nějakou oslavu, nebo může to být přímo i rande pro někoho z vás, anebo jenom prostě, že hej, tady prostě kámoši, jo, nebo rodina, možná nějaká oslava. Ale je tady nějaký jako pozvánka nějaká. Šeptání a jo, slovo prostě. Může to být nějaká jako aktivita někdo, jo, může to být, říkám, může to být klidně randičko, ale může to být i nějaká kámoška, hele, nechceš jít se mnou tamhle, tohle dělat, jo, nebo a něco fakt jako hezkýho, je to takový, takový osvěžující hrozně. Jo, může to být, je to hrozně osvěžující. Hrozně je to takový pocit lehkosti, jo, je to něco takového i kreativního, jako kdyby tam bylo, že jako teď si, ale to může to být, že jako tvořím si ten svůj život a cítím se dobře. Jo, nějaká hezká, příjemná akce, nebo teda i randíčko, nebo i možná tady bude i poznání někoho, nebo prostě hezká společnost. Wow. Jedné srdce. Jo, nebo pokud, jo, manžel, přítel, přítelkyně, manželka, kdokoliv, možná vás pozve, pojďte někam. Jo, narozky, pokud budete mít, tak to může být. Nebo někdo má narozeniny. Je to takový jako něco s rodinou, nebo s dětmi, výlet nějaké, jo, je to něco takového hezkýho, něco v tomhle smyslu. Já se ještě podívám na toho vojáka. Někdo k vám udělá možná krok, no, jo, možná nějaký muž nebo žena vlastně kam pozve, říkám randíčko. Můžete oslovovat něco, pokud jste, může to být, mě napadá i vysvědčení, jestli jako budete, nebo něco skrz úřady, školu, práce, jako nějaká oslava, něco, že jdeme, něco jako, jo, je to v té formě, jdeme si užít, jdeme si dát tak jako i nějaký jako, něco, že zasloužíme si něco, takže si teď něco uděláme hezkýho, nebo něco takového, může být. Jo, nějaký úspěch budete oslavovat. Dávat, brát, jo, říkám, taky cítím z toho nějakou i jako, nebo může to být pro někoho i, že třeba jste těhotný a budete jako uspořádáte jako baby shower, já nevím, co tomu říká v češtině, nebo jako, prostě co to je to energie oslav, něco oslavu, jsou tam zapojený i třeba dárky, nebo randíčko, je to něco příjemného, je to něco hezkého, může tam být i nějaký jako kreativita, něco vytváříme,
nebo něco jako děláme, můžou tam být zapojený i nějak děti. A je to takový osvěžující, lehký, takový prostě hezký, hrozně krásný setkání. Může to být setkání s někým, prostě s kýmkoliv. Jo. Berte to, jak to rezonuje. Možnost tak jako zpomalit a užít si něco. Jo. Nevím, já to cítím, jako vy budete, jo, můžete s kýmkoliv, budete prostě jako možná i mluvit, budete takový fakt jako wow, teď jsem se dozvěděla nový věci, teď o něčem vím. Je to taková hrozně expansion energie, expanze, jo, můj život, můj svět i mám pocit, že možná poznáte nový lidi, jo, zajímavý lidi. Budete tak jako v obětí lásky, nebo se tak jako koupat v lásce. Lidi vám budou projevovat lásku, jo. Budou vám možná dávat komplimenty, nebo něco. Možná vy uspořádáte nějakou akci, pozvete lidi, oni přijdou a bude to hezký. Jo, říkám, jaký narozky tady někoho třeba, nebo nějaká oslava. Můžou tam být i zapojení nějak zvířata, nebo může to být něco i s maskama, nevím. Jestli, jo, nevím. Může to být ženský, jo, hodně ženský, setkání s ženskýma. Jo, budete se bavit zítra, pro někoho to bude už zítra. Ale podle mě to je i jako blízká se na lepší zítřky, že budete mít naději podle mě do budoucna, v lidstvo třeba i, jo, nebo budete se fakt cítit dobře v té společnosti mezi těmi lidmi, takže vám to tak jako dá naději prostě. Láska pro někoho je to, jo, v partnerství, jo, neříkat ne, buďte otevřený tomu. Co to tady je? Nějaká krize, co to je? Doktor. Ty vole, co to teď tady ještě za energii prošlo? 4, může to být 4 týdny, 4, jo? Jo, budou takovej psi, kočky. D. Jo, je to možná něco, vy se možná tím budete trošku stresovat, budete se možná bát. Pokud to je randíčko, tak budete šílet trošku, jo. Budete jako, pane bože, já potřebuju první pomoc. A budete z toho takový jako, pane bože, tady týpek stojí, kouká na mě, pane bože. Jo, bude to takový to. Ale jinak pro ty z vás, co to je spíš jako mezi kámošky, možná i budete volat kámošky, jako, pane bože, co mám dělat, za 5 minut mám to rande, přijde, nebo něco, pane bože, pomoc. Jo, něco takového tam bude, taky pro ty z vás to je ohledně rande, to je. Pro ty z vás, to je spíš oslá, tak to bude klid a takový hezký. A nebude tam úplně. Ale může tam být i nějaký stres, nějaká stresová jako krizová situace a možná právě vám někdo pomůže, nebo budete mít pocit jako dobrý, vyřešíte to, není to nic, že by to bylo hrozný. Všechno, co se jako, kdyby tam nastala nějaká situace, tak právě možná i uvidíte, že ta komunita se tak jako spojí a uvidíte, jo, teď jsme to vyřešili, prostě je to v pohodě. Takže to taky může být něco takového. Ale je to hodně jako, cítím v tom hodně jako lásky, jo, lásky. Láska. Tak jo, takhle je to teda pro vás váhy a přeju teda krásný den. Hodnáři, zdravím vás tu a podíváme se teda, co vám přichází během 14 až 30 dnů do života. Oho, tady máte nějaký nový začátek, možná nová známost, nebo nový zážitek, jako kdybyste byla královnou. Užijete si nějakou princeznovskou možná treatment, jo, někdo se k vám bude chovat jako k královně, možná vás někdo veme třeba na výlet, nebo vám dá nějaký dárek, nebo pokud jste muž, tak budete mít nějakou možná princeznu nebo něco, že poznáte někoho třeba. A něco se vyřeší, jako kdyby. Jo, já mám pocit nějaký úlevy, že jako nakonec se to vyřešilo, nakonec se to zvládlo, nakonec třeba mi někdo pomohl, nebo se to nějaký samo vyřešilo. Nakonec jsem z toho i vyšla líp, než jsem si myslela. Jo, něco takového pocit.
Jo, je to takový, kde já se potřebuji uklidnit a nechat tak jako vesmír pracovat a kde já mám dělat ty praktické kroky, kde já mám nechat druhý třeba, aby mi pomohli, kde já se mám jako víc ozvat nebo říct si o pomoc. A to je ono, říct si třeba o pomoc a pak mi ten někdo mi jakoby pomůže a já ho nechám mi pomoct. Nebo něco takového, kde já jako dávám, přijímám. Jo, dostanete na něco odpověď, možná někdo, kdo vám neodpovídal, třeba tak vám odpoví, nebo něco, co jste nevěděli, nebo s čím jste si nebyli jistý, nebo nevěděli jste prostě, tak dostanete pomoc, radu. Něco se tak jako ukončuje nebo mění, budete mít nějaký jakoby pocit nového začátku, něco, že nějaká změna, jo, taková, jako vydechnutí, vyřeší se to, bude to dobrý. A nakonec prostě z toho jsem vyšla ještě líp pocity. Z něčeho se vy prostě dostanete, z něčeho intenzivního, co třeba nemělo konec, nebo vás trápilo, nebo bylo na vás moc, tak vy prostě uvidíte, buď vy uvidíte jinou cestu, nebo uvidíte cestu ven, nebo se prostě z toho dostanete. Z něčeho vy se tady dostáváte, bude tam nějaký možná i léčení, už nebudete muset v něčem trpět, jo. Dostane se vám nějaký jakoby pomoci nebo vyřešení, což můžete být vy, jo, vy si uvědomíte něco, a nebo někdo ale možná to je to, že si uvědomíte, že potřebujete někoho požádat o pomoc. A tím, že požádáte někoho o pomoc, tak vám to pomůže vlastně, dostanete tu pomoc, kterou vy potřebujete. Jo, možná v něčem, co jste byli prostě zaseklí, tak vy budete schopni tak jako udělat krok. Nevím, je tady nějaká jako taková jako lehkost nebo svoboda nebo pocit, že jako tak můžu konečně jako kdybyste se konečně mohli rozeběhnout, jo, udělat krok kupředu, nebo i krok do strany, jako kdyby. Jo, nový začátek, to je nový vidění něčeho, až tam cítím. Jo, vy budete tvořit, já nevím, možná budete intuitivně cítit něco a uděláte nějaký krok a vám to prostě úplně otevře nový jako svět až, nebo nový, já nevím, vy prostě tady budete mít, že začínám znova, dělám nějaký kroky, jo, něčem, čem jste byli svázaný. Něco, co prostě tak jako nešlo po vašem, tak se tak jako, možná tam je, že snažili jste se něco mít, byl jste v něčem svázaný, v nějakém myšlení a uvidíte, jako, že to už tak nemusí být, že to jde jinak třeba, jo, nebo něco takového, může to být jako by, já tohle to cítím hodně tak jako by emočně myšlenky, ale já si myslím, že vlastně pak vy budete schopni udělat fyzicky něco jinak, nebo že i fyzicky pak uvidíte, že se to změnilo, protože vy v těch myšlenkách a na té emoční rovině prostě a tohle budete mít takové jako vysvobození, nebo takový uvolnění, takže vlastně i fyzicky pak se to nějak projeví ve vašem životě. Možná bude nějaký rozseknutí něčeho, nebo rozhodnutí nějaký uděláte možná, jo, něčím se třeba přestanete už jako, třeba se přestanete vinit z něčeho, nebo něco jako, já nevím, to je nějaké jako pravidlo, nebo nějaká, jako něco, možná se přestanete nutit do něčeho, nebo něco, úplně vám to dá jako novej, takový jako začátek prostě. Pošle vás to dál, poslechnete intuici, třeba uděláte nějaký krok někam. Jako kdyby už jste přestali něco za sebou vláčet. Jo, nevím, co to pro každého, to může být něco jiného. Může se to týkat nějakého partnerství. Jo, něco je taky jako a mám dost, jo, a jdu jinak, udělám jiný. Už si něco uvědomuji, vím jak a začínám od znova. Hudba. Jo, vy budete pak takový, já nevím, vysmátý, že ježiš, no, tak jako, tak to bylo teda to bylo hrozný. Už to vidím, že jsem zbytečně něco tahala těžkýho, co už nemusím a jako už to vidím a je mi líp.
Může to být skrz nějaký vztah s nějakou ženou, možná buď vaše dcera, vnučka, vaše matka, sestra, jo, kdokoliv. Je tak jako vyřešení, jako kdyby něco takového, že nemusí, že to jde i jako jinak, že v obě tak jak, nebo jako pokud je to skrz nějaký vztah, takže v obě to můžeme jako zvládnout, nebo že jako něco, že můžeme spolupracovat, že nemusí jenom jedna z nás vyhrát. Možná jste o tom přemýšleli, že jak to udělat, abych jako, ale že nakonec, že ono se to jako vlastně může vyřešit i jinak, nebo ono se to i samo vyřeší vlastně nějakým způsobem, protože třeba posloucháte tu intuici, uděláte nějaké kroky. Ne, to je takový jako, ježiš, no tak už se to vyřešilo, je to v pohodě, jo. Nakonec. Jako něco k tomu bude vést, jo, ale nějaký prostě něco těžkého, co jste si na sobě tak jako tahali, tak už pustíte, si myslím. Nebo si uvědomíte, že to je zbytečně těžký. Ale nebo ono tady je i jako pocit, že ono to bylo těžký, ale já jsem změnila to, jak na to se dívám a najednou už to není tak těžký. Najednou je to mnohem lehčí, jo. Tak může tam být něco takového, ale je tam nějaká změna vaší perspektivy, jo, nebo něčeho. A to se vám teda pak ukáže i ve fyzickém světě. Takže takhle je to pro vás, vodnáři, a přeju krásný den.